o cestování. Podkapitola Jak se ze mě stal invalida. 3. dubna 2017. Čeká mě let z norského Osla. Mám ještě hodinu do startu a sedím na pohodlné sedačce. Trochu se děsím, protože jsem dopil druhé kapučíno, ale zdá se, jako by moje únava stoupala. Ať žije norské kafe. Vystrašený jsem proto, že mám velmi tvrdý spánek a mojí největší noční můrou je, že se jednoho dne neprobudím. Tedy ne, že bych umřel, že se neprobudím a uletí mi letadlo. Pár dnů zpátky se mi o tom dokonce zdálo, takže je moje zděšení ještě o to větší. Ospale si provlékám nohy skrz popruhy svého batohu, což by mělo zaručit, že mi ho nikdo neukradne. A kdyby ho potenciální zloděj hodně chtěl, tak by mi musel nejdříve uříznout nohy, čehož bych si snad všiml. S mým spánkem by to sice klidně mohlo být až někdy v půlce řezání druhé nohy, přesto věřím, že bych se probudil. Sedím v jakémsi podivném tureckém sedu a i když je to neuvěřitelně nepohodlné, únava mi nedovoluje udělat už ani jediný pohyb. Klíží se mi víčka. Letištní hlášení jako by se vzdalovalo. Všechno se ztrácí. Usínám. Sny si většinou nepamatuji. Tenhle byl ale nezapomenutelný. Vše začalo na prosluněném letním palouku, kde jsem seděl s klasickým tácem letadlové stravy. Dojedl jsem, vstal, chopil se vozíku s občerstvením, který uličkami letadel vždycky tlačí letušky, a jako nějaký nemohoucí stařec s chodítkem jsem ho před sebou tlačil lesem. Během chvíle jsem se záhadně ocitl v ulicích Osla, které bylo místo lidí plné medvědů. Nedávno jsem viděl film Revenant, takže se není čemu divit. Medvědi všech velikostí a barev si brali jídlo z mého vozíčku a děkovali mi. To je milé. Najednou jsem ale spatřil obřího rozzuřeného grizzlyho. Přesně takového, jaký se vrhnul na Leonarda včera ve filmu. Jako bych už ve snu tušil, jak to dopadne, čekal jsem na to nejhorší. Brumlá na mě skočil, cloumal se mnou a... Mluvil? Ano, mluvil norsky, křičel. Otevírám oči. Z medvěda se stává člověk. Proboha, zloděj, mám nohy? Nemám, necítím nohy. Po pár milisekundách, které se zdají jako věčnost, mi dochází, že se mnou cloumá letuška, která opakuje jakési norské zaklínadlo. English? Ptá se. Yes, please, what is going on? Ptám se zmateně, co se děje. Is this your flight, sir? Ukazuje nervózní slečna na obrazovku. Yes, Prague, that's my flight, odpovídám. Hurry up! You are the last passenger. We already called you like 3 times. Follow me. Jsem poslední pasažér, celé letadlo čeká na mě, volali mé jméno a já v Oslu rozvážel pití medvědům. Moje mysl je jako čerstvě promixovaný jahodový milkshake. Letuška odbíhá a očekává, že ji budu následovat. Snažím se vyprostit z tureckého sedu, ale nejde to? Vůbec necítím nohy. Co se to sakra děje? Po chvilce mi dochází, že se mi je povedlo jakýmsi podivným způsobem přesedět. Obě. Znáte ten pocit, kdy máte úplně gumovou končetinu a zdá se, jako by vám měla každou chvíli upadnout? Tak přesně to jsem cítil já. Letuška mizela v dáli. Z reproduktoru zněl nervózní hlas vyvolávající jméno Karel Kovář a já měl místo nohou želé. Je to pořád sen? Nebo už je to realita? Bohužel, tohle bylo víc než reálné. To bylo přímo surrealistické. Na přesun do letadla jsem měl doslova poslední minuty a tak jsem udělal jedinou věc, která mě v té chvíli napadla. Začal jsem panikařit. Ma'am, I can't move, I can't move. Letuška překvapeně zjišťuje, že halou odklusala úplně sama a kvapem se vrací zpátky. What? Are you disabled? Ptá se. Proboha, co mám říct? No, I am not. Well, I am now. What? Moje mysl má stále před očima Oslo plné medvědů, ale na slovo křeč si ne a nevzpomenout. Rukama a nohama, tedy spíš jen rukama, se mi povedlo nebohé slečně vysvětlit, co se mi stalo. Wait here, vykřikne a odhodlaně sprintuje kam si pryč. Aby toho nebylo málo, začne na mě vedle sedící stařeček mluvit norsky. Jediné, co chci, je vyprostit své nohy a dostat do nich nějaký cit. Zkouším rukama vytahovat levou nohu z tureckého sedu, ale je úplně gumová. Pan pokračuje v jakémsi blábolení, ale vůbec netuším, co po mně chce. Má úroveň paniky dostoupila vrcholu a jsem na svém klasickém pokraji záchvatu zoufalého smíchu nebo usedavého pláče. Zumfumburum halam skýt u kutore! Proboha, co ten člověk chce? Ne, pane, fakt mi nepomáháte. Během půl minuty, ale pocitově století, kdy se směřuji s tím, že mi letadlo uletí, se najednou halou rozlehne I'm coming! Sláva, vidím přibíhat letušku, která před sebou tlačí vozíček? Ne, to ne. Přece nemůžu, ne. Představa, že mě bude někdo tlačit na invalidním vozíčku do letadla? Nikdy. Začnu ještě usilovněji masírovat nohy. Pravá už se začíná vzpamatovávat. Stoupnout se na ní zvládnu, jít ale ne. Levá totiž pořád prakticky nereaguje. Začínám se smiřovat se svým osudem. Slečna dobíhá celá rudá a stařeček mi pomáhá usednout na mé nové pojízdné křeslo. A mluví. Samozřejmě. Ten už mi snad odříkal celého Hanse Christiana Andersena, ne? Nepředstavitelné se stává realitou. Letištní halou jede nepohyblivý kovy, připoutaný na invalidní vozík, tlačený zadýchanou slečnou a s ukecaným pánem v pozadí. Totální bizár, kterému doteď nevěřím. Úplně si v hlavě představuji, jak by vypadal zpomalený záběr ze předu. Tragikomicky, předpokládám. Projíždím přes gate, mávám palubním lístkem a tunelem míříme k letadlu, ve kterém už čekají dvě značně nervózní letušky a víc než 100 ještě nervóznějších pasažérů. Celý stav věci ještě vylepšuje to, že mi celá ta absurdní situace přijde neuvěřitelně vtipná a vyvíjím obrovské úsilí na to, abych nevyprskl smíchy, což se mi nedaří. Chechtající se youtuber na vozíčku. To je tedy radost. Začínám pomalu cítit nohy. Konečně. Are you able to stand up? Ptá se mě letuška. I hope so. Let's give it a try. Odpovídám. Jakž takž se držím na nohou, ale celou cestu k sedadlu mě letuška pro jistotu podpírá. Všechno ještě vylepšují pohoršené pohledy ostatních cestujících, kteří kvůli mému zoufalému smíchu zřejmě pojali podezření, že jsem buď nějaký opilec, nebo psychicky labilní individuum. Což je soudě dle mého posledního snu velmi pravděpodobné. Po dobu celého letu se pak letadlem rozléhá hlasité hýkání mé spolusedící, které jsem celou tuhle epizodu odříkal. No one's gonna believe you, Karel, říkáme. You should wait till you be old and you can put this crazy story to your memoir. V překladu mi řekla, že mi nikdo neuvěří a že bych měl ve stáří tenhle příběh napsat do svých memoárů. Pokud budu psát nějaké memoáry ve stáří, hrozí, že budu mít buď Alzheimera a všechno zapomenu, nebo si všichni pomyslí, že už jsem senilní. Tak to radši píšu do svých mladistvých memoárů rovnou. A i když tomu doteď sám nemůžu uvěřit, nemohl jsem se s vámi o patrně nejšílenější moment svého cestování nepodělit. Korunu celému příběhu dodalo moje čilé vyběhnutí z letadla. Před letištní halou na mě čekal kamarád, který mě měl odvést, takže jsem spěchal. Nikdo nechápal, jak se z invalidy, na něhož čekalo celé letadlo, stal během jediného letu atlet. To asi ta zázračná norská kapučína. Nebo ten tajemný stařičký Nor celou dobu odříkával nějakou kletbu a vrátil mou krev zpět tam, kam patří? To už se asi nikdy nedozvím. A vy se ptáte, kde beru nápady pro svá videa a skeče? Celý můj život je jako nějaký skeč. A občas dost neuvěřitelný.